pořadí již 18. mezinárodní odborný veletrh Aquaterm se letos konal v pražském veletržním areálu Letňany. Veletrhu se účastní většina významných značek a několik desítek tisíc návštěvníků. Na veletrhu Aquaterm se úspěšně prezentovala společnost Systerm. Plzeňská společnost získala vysoce prestižní ocenění zlatou medaili veletrhu Aquaterm za svůj exponát HV Hesconet. Jedná se o zařízení, které slouží pro návrhy nových tepelných soustav nebo pro modelování libovolných simulací provozních stavů v nastávajících soustavách. Gratulujeme společnosti Systerm k získání zlaté medaile na veletrhu Aquaterm 2011.